Anička protancovala celý další den. Ale dneska je v dědině svátek. A to takový, že v hospodě muzika hraje. Anička se musí do krásy nachystat a u toho přemýšlá, co a s kým si dneska zatancuje. Konáre,
kočky si povybírali a do varoša odnášali. To sa Aničce moc ľúbilo, rýchlo sa oblékla a vydala sa k muzice, kde už byla zábava v plném proudu. A tancovala a bavila sa až do rána. Zahrajme sa vám predstavili detský folklórny soubor Malý Radoš z Rožnova pod Radhoštem, detský folklórny súbor Hájik z Rimavské Soboty a detský folklórny súbor Hanička z Košíc. Program pre vás připravili Lucie Rosenbergová, Markétka Kolaříková, Eva Kašparová a Ivana Fabišiková. Naschledanou, přátelé.